tady druhý ráno na Mereně po naším 12-kilovým lisečkovi. Máme konečně první pořádnou rybu. Lisce necelých 24 kg. Krásná maďarská ryba. A snad dobrý vztah. Pár menších kaprů. Přišel krásný vysec kolem 17 kg. Uvidíme, snad přijde ještě něco 20+. Po předchozím 17 kg lisci je tady nádherný dlouhý šupík rovných 22 kg. Parádní ryba.